Belgi ne zavaze? Ale dešlo mu na to. Já to nechci. Dobrá. Pěkně, Máro. Že frajeři mě mají něco narazit na mrdání vokal, ale ještě to jo. Ale zapotil jsem jenom. Frajeři, dobře, tak to jsem vyčil. To už je dobrý. Tekila. Ale může dát znova. Proti nám hrol ke svojí bobu. Nechali ho projít. Pěkně to udělal. To si rychle volám. A já tam pro pocerat někdy. Já tam mám autě pocerat pro někoho. Nemá takový kráv, jak tady. No! No! Jo, to.